Skupina Elis je mezinárodním lídrem v oblasti textilních a hygienických servisních služeb. Společnost působí ve více než 28 zemích Evropy a Latinské Ameriky, kde zaměstnává více než 54 000 zaměstnanců ve 440 výrobních a servisních pobočkách. V České republice působí společnost Elis v oblasti pronájmu a servisu pracovních oděvů, rohoží, průmyslových utěrek a v clean room. Největší prádelna Elis v České republice se nachází ve Velkých Pavlovicích, kde funguje provoz linky jak pro čištění pracovních oděvů, tak linka pro praní rohoží. Po analýze v provozu konkrétní společnosti, včetně specifikace rizik pracovního prostředí, nabídneme řešení ušité na míru každému zákazníkovi. Po výběru oděvů a správném nastavení servisu následuje podpis smlouvy s novým zákazníkem. Po vybavení oděvů do distribučních skříní nastává jejich užívání v provozu zákazníka jeho zaměstnanci. Před vybavením nových oděvů dojde k měření všech zaměstnanců servisním zástupcem, aby se každý zaměstnanec cítil v práci komfortně a oděvy mu přesně seděly. Po svozu špinavých oděvů ze sběrných skříní přiváží řidič oděvy do prádelny. Operátorka linky nejprve zhodnotí obsah sběrného pytle s oděvy, zda neobsahuje servisní sáčky. Pokud ano, zapíše po načtení čipu oděvu informaci do systému, jaká je třeba provést oprava po jeho vyprání. Malá oprava oděvů probíhá přímo na lince. Když se oprava týká certifikovaného oděvu či větší opravy standardního oděvu, přebírá si oděv sklad, kde operátorky zacelují oděvy dle nadefinovaných norem. Po vyprání a vysušení přechází oděvy na čistou část linky. Zde dojde k jejich složení a rozdělení na jednotlivé uživatele. Následně putují zpět na trasu, kde je řidič ve smluvený svozový den opět vloží do distribuční skřínky. Linka rohoží je umístěna v samostatné stavebně oddělené části prádelny. Po svozu špinavých rohoží a následném naskladnění do prádelny putují rohože nejprve do velkokapacitní automatizované pračky, z níž vede cesta přímo do sušičky. Operátoři linky se starají o finální kontrolu čistoty a bezvadnosti rohoží, jejich složení a vychystání na jednotlivé závozové trasy. Každý zákazník má k dispozici svoji kontaktní osobu na zákaznickém servisu, která mu vždy ochotně pomůže s řešením jeho konkrétního požadavku. Naši zaměstnanci zákaznického servisu jsou k dispozici i s proškolením a užíváním systému My Elis, díky němuž je servis pracovních oděvů transparentní a zákazník má kompletní informace o vybavených oděvech. Společnost Elis se ráda stane i vaším stabilním partnerem v oblasti servisu a pronájmu pracovních oděvů, rohoží, čistých prostor a průmyslových utěrek. Elis. Circular Services at Work.